Nazdar lidi, já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na hru Shakes and Fidget. Dneska nám začal S20. Já jsem si tady udělal účet, jméno Sára. Jak se můžete všimnout, na pozice 136. Když jsem se zaregistroval, tak už tady bylo přes 1000 lidí. Já jsem byl nějak na takovém místě, teďka ani nevím už kolik tady je lidí, napíšeme co nejvíc. A je tady teďka v tuhle chvíli 5393 lidí. A to jsou 4 hodiny po tom, co tento server vzniknul. Takže jak jsem říkal, mám tady tuto postavu. Jak si můžete takhle to rychle projedu, abyste viděli, co tady mám všechno. Koupil jsem si Gryffindraka na 14 dní zatím. Mám tady pár elíků, inteligence mám zatím malou, tady mám ještě hospodu, tak si ji vyzvedneme. Tak dostali jsme houbu, koupil jsem si tady 125 hub, polovinu jsem už utratil, ale to za pivka a tak dále. To si rovno tam můžete ještě nějak naklikat a pak si to pojedu. Tak, no dobře. Cech mám, který je na 6. pozici a jsou to jezdci apokalypsy. A první je tady Pumpkin Town. Wow, tady už je 11 lidí. A všude je už plno, protože jenom dalšího rozšíření z pevnosti stojí 160 zlaťáků, což je úplně moc, když tady můžete vidět, že nás je tady 10. A zatím máme jenom 4%. No taky to začalo před pár hodinama, 4 hodiny to jako není moc, ale mohli jsme být lepší. Pořád ještě nemám vůbec žádný podzemí, takže na to se kuchneme třeba, dejme tomu, příští týden, to už bych tady měl mít rozhodně, protože zítra má být ex-weekend, takže pár levelů dám rozhodně, třeba ještě dneska bych mohl dát tak 10, možná, jestli pojedu 300 touhy, tak bych tomu dát rozhodně. Tady se nám, já chodím kde nejvíc peněz, tady mám plus 4% bonusy za cech. Tak, to mám za minutu. A mezi tím se přesuneme na S19, kde máme našeho agenta, a.k.a. mě. Je to teprve level 45, ale myslím si, že já jsem tady do toho neinvestoval ani jednu houbu, prostě nic. Vždycky jsem tady ty hobby, který tady mám, tak jsem získal buď za hospodu, a nebo kde to je zadarmo, a dal jsem video a dostal jsem třeba 2 houby. Tady jsem v cechu, který je na 40. místě, a je to bučící krávy. Máme tady 62%, 60% a 30% pevnost. Tak, jo, tady máme elíky, tady akorát už dlouho mi nepadnul v čarobchodě elík na inteligenci, ale mám aspoň tady ty, ale to mám místo, čeho to mám místo? Jo, místo štěstí, protože toho mám i tak dost. Jsem na pozici 2561. A největší level je tady Gilmak a to je 179. Tak, přesuneme se zase na S19, kde máme dokončený úkol. A pošleme ho, co tady, jo, to jsou boty a my máme, jo, aha, tak to nebudu měnit. A no, tak to budeme a prodáme to pak, tak. Jo, to je moje postava, to by bylo dobrý. Tak, dlouho, asi tak 14 dní jsem nešel žádné podzemí. A šetřil jsem peníze, abych dal normálně podzemí, abyste to viděli. Tady to myslím, že 50, tady to je 56, tady to je 50 něco, a tady to ani nevím, to jsem ani neskoušel. Říkal jsem, že jsem šetřil, takže teďka si vylepšíme úplně něco nejvíc můžem. Našetřil jsem si něco přes 10 000, takže snad to aspoň trochu pomůže. Tak, to je na co? Zkusíme to už teďka zautočit na ní a uvidíme, jestli ho dáme nebo ne. Sakra, nám dát kritik. Wow. Jo, a na co je? Jo, na obratnost. Takže si vylepšíme trochu obratnost. Tak, trošičku ještě. Tak ještě trochu výdrž, aby jsme měli víc životu. No a ještě tady to už dám všechno do inteligence. Tak, dobrý. Tak dám ještě pána temnot. A už bychom to měli dát, ale on nám dá po každý kritik, což je hodně špatné. Jo, so, na 300 ty, ježiši, to je úplně tak bezva, oh můj bože, to je úplně epická, jo,
Wow, tak tady to je úplně luxus, wow, tak to jsem hrozně rád, že mi to spadlo. Wow. Tak, tak jsme se trochu, aj trochu pochválili a, tisíc inteligence, wow, tak tolik jsem ještě neměl, tak co si kam rozvyšovat, zatím ještě nic a já jsem teda opravdu, ale opravdu velice rád, protože jsem to nečekal, že dostanu zbraň na 300 ty. Věděl jsem, že dostanu nějaký epic, ale ne, že dostanu zbraň. Wow. Tak to je fakt úplně žužo. Tak, my se vrhneme na další podzemí a tady toho bychom mohli dát. On je 52. A jo, tak toho vráme, tak to je v pohodě. No, tak jako mohl spadnout třeba epic nebo něco takového, že ano. Tak, to si, no tak to vem, tak, hodíme to sem. A pak tady zkusíme koho. Ano, přesně tuto zkusíme. Je to 56, takže to už bude o něco těžší oříšek, ale snad jí dám. Oh, krásný krt. A teďka, když jsme jí dali. Yes! Sakra, to je to leťák na štěstí. Ale dali jsme další level. A to asi nevyměním. Kolik by se měl počkat, kolik by jsem s tím měl, kdybych stal na sebe, o, 33, to teda není moc, jakože abych se přiznal. Tak, to si jenom do toho a za kolik bych to prodal, za 666, no a to prodám. Tak, teďka bychom se mohli vylepšit, já si dám asi všechno do výdrže teďka. Tak a můžeme, stejně něco píšu do cechu, nebo, ne, píšu. Zkusíme zuřivýho vlka, už ani nemůžu mluvit. Wow, ale to je 60, tak toho asi nedáme. No, mi dá. Ou, tak ten nám dal teda zákeřný kritik. Tak toho nebudeme zkoušet a dáme, zkusíme Piráta temnovou se. A je to 58, takže by se ho mohli dát. No tak, že ho dáme. My jsme ho fakt dali a epic. Wow. Na všechno 44, tak to je super, tak tady to prodáme, no tak, wow, ty krásu, tak nám se to daří mnohem víc, než jsem myslel. Jo, tak zkusíme ještě Suryho Lipuče a pak zkusíme ostrašujícího démona, tak nejdřív zkusíme toho Lupiče, wow, ale to je 62, tak tu asi nedáme. No, ne, to asi nedáme, jedině kdybychom teďka dávali samý kryt, třeba teďka, Tak jedna až dvě rány a byl by dole, tak zkusíme třeba odstrašujícího démona. Aha, to je dokonce 66, no tak toho asi už těžko dáme. Ale jsem úplně extra rád, že jsme dali, myslím, že tři podzemí, pokud se nepletu. A krásný epic, jo, úplně jsem šťastný z toho, že mi padnul. A dali jsme level a půl, což je taky úplně super. Tak, nyní si překlikneme sem a půjdeme na S12, kde máme Saranoju. Kde můžeme mít, no, jeden epic, že máme, a druhé máme ze záchoda čapku. Jsem tady na pozici 2584, největší level je tady 312, nějaký Tomnis, ano, který má tady to. Já jsem už jenom 117, mám jenom jeden elík, protože mi tady, jo, tak tady mám dokonce. Já se omlouvám, že jsem přeskočil. Oh, dali jsme level 9 na S20, to je super. Tak, ještě si pošleme něco na hodně dlouho, třeba tady to. Tak, zase se přesuneme zpátek a kuchneme se, co máme ve zbrojírně. Když já jsem se všude už koukal, ale nevím, jestli jsem tady proklikával nebo ne. Stojí 10, no, 11 tisíc skoro. Jo, takže tady máme cechovní souboj, který přeskočíme a přeskočíme na sebe. No dobře, zabili jsme jednoho hráče. Ano, opravdu jenom jednoho hráče. Tak, bohužel jsme to prohráli. Tak, jsme přihlášený a jdeme se konu do podzemí. Bohužel tady nemáme žádné houby, takže budeme jenom jeden pokus. Máme tady obřího draka, bezbožný mnich a jeskyního kyklopa. Já bych zkusil toho mnicha, můžu se vylepšit. Nemůžu, nemám peníze. Tak, dáme to do něj. Je to 158, což je docela dost. Ale uvidíme. Tak, no, tak to nám dal teda zákeřný kritik, ale bohužel jsme ho nedali. Zkusíme ještě arénu. Tak. Tohle by se mohli vyhrát, že jo? No tak. To si děláš srandu. Tohle není možný.
Super. No dobře, přesuneme se na S11, kde máme Matikizura, level 95, skoro 96. Máme tady poštu a vyhráli jsme, kouhneme se na to rychle. Jo, to 93. Tak, uvidíme, jak jsme to krásně vyhráli. O, krásně jsme to vyhráli, ono. Tak, tady jsem taky šetřil, dlouho jsem šel ani pod zemí a mám tady našetřil něco málo přes 130 tisíc a mám tady 15 zub, který jsem se taky nešetřil. Kouknu si do čaro obchodu, třeba bude něco pod nelíkama, no takže bude, že něco bude. Mně se dneska nějak daří, to se mi nějak nezdá tady to. To bude nějaký fígl. No tak to nepotřebuji ještě, no já nechci utrácet všechny peníze za jenom koukání po telíky. Ještě tady ten poslední. Co je tady to? Štěstí. Tak to prodáme a nejdřív se koukneme na Lavohruda, který je na inteligenci, které by se mohli dát, no takže ano, že by se mohli dát, no takže jo. No tak, dej to tam. Yes. Wow, 96. A jo, na obr. No tak to je docela dobré, to bych si, no tady to, pak si počkám na záchod a hodím to do záchodu, ještě ho tady zatím nemám. Nějak tady ten epic mi padnul včera v hospodě, byl to úplně můj první epic, který mi padnul ze záchodu, teda ze záchoda, z hospody. V životě mi ještě nepadnul epic a najednou úplně epic na 300, ty úplně rukávky, boží, co víc bych řekl. Tak, teďka se kouknu ještě na královu. Jak se jmenuje? Královsauruse. Level 130. Kterého by se mohli dát, ale nevypadá to moc naději. Nevypadá, protože on je na obratnost. Poté zkusíme lakotního gremlina. Tak, klikneme. Testovace osmička. Ten vypadá hodně nadějně, tak to si troš... Ne, inteligenci, ne, obratnost potřebujeme. Ne, počkat, on je na co? On je taky na obratnost, to je špatné. Wow. Tak tady to bude, a tady ten je na co? Zkusíme ho. Jo, tak tady to budeme zkoušet, ten je na sílu a je to jenom 126. Tak to si vylepšíme sílu. A uvidíme. Jo. Já mám, mě stojí skoro 3400, jedna obratnost a síla mi stojí necelý 200, což je úplně nic pro mě. Takže si vylepším úplně co nejvíc můžem. Třeba dáme to do 500, tu sílu. Tak naklikáme to tam. Já jsem si to našetřil až moc, jak tak vidím. Tak, 500. A můžeme to zkusit. Tak, uvidíme. Tak, přeskočíme. Relay. Tam ještě obu. Dobře, asi se budeme muset ještě my vylepšit trošičku. Takže jenom už teďka dám do síly, protože to chci opravdu vyhrát. No tak já vím, že to dokážeš. Tak, ještě si dáme takhle do toho. Tak a poslední tady to, tak. A můžeme teda zkusit toho hlavní obra. No, já mám větší štěstí, on má větší výdrž, má větší inteligenci, já mám větší obratnost, a má větší sílu. A teďka nám dal hnusný kritik, ale opravdu hnusný. To se mi vůbec nelíbí. A vypadá to, že asi ne. Yes. Dali jsme ho. Jo. Super. Tak a teďka tam máme draka temno, kterýho asi pochybuju, že dáme. Proto budeme zkoušet lakotního gremlina, který jede také na obratnost. Takže si vylepšíme. Tak ještě do toho to dáme. Tak a zkusíme ho. Tak. Teďka se oba dva vyhýbáme. To je nějaký divný. Ty krása, kdo to dostane první? Jo, dostal to on první, takže teďka za tady to určitě on prohraje, že ano? Že jo? Proč? Umři už. No tak já teďka budu rychle proklikávat. Ty jo, ale tak tady to je marný. Já zkusím ještě tady toho draka temnout. Aha, to je dokonce 134, no tak to asi těžko budu dávat. Tak a ještě naposled zkusím královu Sauruse. No, tak ještě poslední ty dvě houbičky dáme do tady toho gremlina, ale pochybuju, že ho dáme. Když tak by, kdybyste chtěli, tak udělám třeba ještě třeba druhý díl ze Shakes and Fidget. A
Třeba bych ho už porazil, protože bych si našetřil další peníze třeba. Tak, poslední houba. A nedali jsme ho, použel. Zase se koukneme na S20, kde máme zase další úkol a pošleme ho ještě naposled snad už. Tak, tady na toto pošlem. Tak, jo, to jsme tady. Tady jsme, jo, tady jsme už byli. Tady jsme co? Jo, tady jsme byli. Takže já jsem úplně extra rád, že jsem dostal takovýhle úplně úžasný epic, tyjo, to je docela dobrý. Ale mohlo být jako na 300, ale nestěžuju si, mohlo to být i horší. Tak a přesuneme se na náš poslední server, a to server 2, kde máme luprdíka, ale to by znělo teple, takže mu budu říkat prd. Takže máme prda. A jo, já jsem si chtěl tady tu věc hodit do záchoda, že ano. Takže WC, no tak klikni na to WCčko, tak máme dokonce už auru 8 a no tak to budeme zopakovat teda za hodně dlouho. Tady to je na válečníka inteligence, na válečníka inteligence, no tak to je teda fakt logika. Tady už mám připravený 4 věci, které budu mít do věže, tady máme na 300 na hůl na kouzelníka. Poté tady mám všechno 135, potom tady mám všechno prstýnek 140 a 119 všechno na kouzelníka. Chybí mi tady poslední ten zabiják, takže já nejdřív zkusím takhle. Jeden na inteligenci, ale opravdu mi bere extrémně. Už je to taky o 63 levelů větší, takže už malinko nemám šanci, ale jakmile budu mít už tu věž a ty podzemí, tak to už bude o hodně těžší, takže jsem pořád rád, že mám takovýhle level. Tak, on jede teda na inteligenci, takže tady si ještě vylepšíme sílu a inteligenci teďka zkusíme něco dát do toho. A to nám stojí i stejně tak hodně. Tak, dáme si to tak, aha, už nám to nevystačilo, takže si to dáme do síly. Tak, a máme 9 hub, takže to budeme zkoušet. Tak. No, kritik za 3/4 životu, no tak to jsme malinko projeli už. Jakmile mi dá kritik, tak to můžu rovnou přeskočit, protože to už jsem rovnou prohrál. Tak. Zase, no zase kritik, no tak já to teďka už tam takhle budu projíždět. Jinak se omlouvám, že teďka týden nebylo žádné video, protože začala škola, všichni to znáte. Tady ten týden byl ještě docela v pohodě, ale příští týden to začne, to učení, bohužel. Takže se budu muset víc snažit a budou možná méně videa, třeba budu, nebo udělám tak, že třeba každý pátek a sobota budou video a třeba od pondělí do čtvrtka nebudou, nebo nějak tak to prostě udělám, nějaký termín. Ale já bych zase nechtěl zase tolik slibovat, protože kdybych třeba řekl jedno datum, nebo datum, kdybych řekl třeba den a to video tam nebylo, tak byste byli akorát tak smutní a já bych byl za debila. Takže to nechci nějak slibovat. Tak a dali jsme do ní poslední houbu a vypadá to opravdu, ale opravdu špatně. Prostě vždycky mu zbyde něco málo přes půlku. Možná, kdybyste chtěli další díl, tak si zase něco našetřím a snad ho dáme příště, protože opravdu už mi chybí, už mám všechno hotové až na něho. A už tam mám připravené ty věci a už bych je tam chtěl dát normálně. No a to by bylo už asi všechno, zase se přesuneme na S20. Kde jsme na 142. už, to je špatný. Tady se ještě vylepšíme, tady to si hodíme do toho, aby jsme z toho měli peníze. A vylepšíme se malinko. Tak to si hodíme ještě do toho. Tak a já bych se tímto s vámi chtěl rozloučit. A jestli se vám tento 20-minutový, dalo by se říct, Shakes and Fidget gameplayu, let's play, to je jenom na vás, tak můžete dát like a pokud chcete třeba ještě další díl, třeba bych se zase našetřil peníze a zase proklikával, tak můžete napsat do komentářů a jestli chcete ještě nějaké jiné videa a chcete je vidět mezi prvníma, tak nezapomeňte dát odběr a já se tímto s vámi loučím a nazdar u nějakého dalšího videa. Čau.